Takže vítam vás pri novej rubrike, ešte neviem, ako ju pomenujeme, ale to nevadí. Je tu so mnou Práža, nazdar. Dobrý den. A mám tu aj šéfa československého fanklubu Bayernu Mníchov, ktorý sa volá Redox. A ním je Miroslav Klaban, nazdar Miro. Zdravím všechny příznivce, fotbalové tradične. Takže budeme kecať vlastne dneska iba o Bayerne, bude to niečo, čo sme spomínali v minulom podcaste o Zlatej lopte, že si tu sem tam prizveme nejakého fanúšika, člena fanklubu a tak ďalej a tak ďalej a budeme kecať iba o konkrétnom klube. Dneska máme Bayern, pretože Mira poznám, stretli sme sa, boli sme spolu v Allianz Arene na Audi Cupe, píšeme si a tak, čiže sme v kontakte, čiže preto dneska bude Miro a myslím si, že Bayern je celkom zaujímavý. Čiže začneme asi nejako takto, aby sa nám Miro nejako predstavil. Povedal si, kedy založil fanklub Red Dogs, koľko vás tam je, ako dlho fandíš Bayernu a nejaký úvod proste, aby nám povedal. A ďalej prejdeme už na situáciu v Bayerne, zhodnotíme si nejaké prestupy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže Miro, máš slovo? Určite, tak som normální člověk, tak bychom se asi představili kolem 36 let. Normální zaměstnání a Redox jsem se rozhodl založit z toho důvodu, když jsem vlastně navštívil poprvé tu Allianz Arenu a zjistil jsem, kolik Čechů a Slováků tam jezdí, ale všichni jsme žili tak nějak v anonymitě, neznali jsme se, tak založit jediné místo, kde bychom se scházeli a kde bychom prostě vyráželi spolu společně na zápasy. No. Protože když jsem se vrátil poprvé ze zápasu z Allianz Areny, tak jsem zkoušel najít nějaké místo na internetu v Česku, kde bychom se scházeli, ale nikde jsem prostě nic nemohl objevit. No. Tak jsme založili nejdřív stránku facebookovou Redox, je to asi tak rok a rok něco naspátek, a pak někdo přišel s tím nápadem, že bychom mohli založit oficiálně registrovaný fanklub, aby to bylo dostalo i takovou vlastně pečeť. Takže ten Redox funguje, jak jsem říkal, něco přes rok a je nás teď momentálně něco 2600 sledujících, ale samozřejmě, že někdo jenom sleduje, někdo jezdí na zápasy, ale nevedem si přesný číslo o těch počtech členů, protože asi nemá cenu, jako třeba to mají kluci z Dortmundu, dávat předobjednávky, protože zápasy na Bayern jsou vyprodaný, a předobjednávky nevycházejí, ale právě jediná možnost, jak se dostávat na ty zápasy, je mít každý svoje vlastní členství, o čem jsem vytvořil vlastně i video na úvod, jak se zaregistrovat. A díky tomu se schání vstupenky, takže každý si vlastně kupuje vstupenku a pak se buď dohodne, jestli pojedeme autem, autobusem nebo vlakem. To by jsem asi řekl nějak na úvod. Zajímalo by těž něco? Takže chodíte na zápasy pravidelne, to vieme asi. Čiže ak ste fanúškovia Bayernu, proste choďte na Facebook, dajte si Redox stránku, nahoďte sa tam, poprípade nájdite kontakt priamo na Mira. Myslím, že ak chcete jazdiť na futbal, alebo ak fandíte Bayernu, tak vás Miro určite príjme a môžete chodiť s ním. Podotýkam za normálne ceny, pretože on kupuje vlastne lístky za nákupku. Proste tam nie je žiadna pririážka, nie je tam nič. Pozáňate sa chlapci proste z Bayernu, či vlastne z Bayernu z Česka, ktorý ide vlastne do Bayernu, do Mníchova a idete proste za lacný peniaz na top futbal. Jenom ja k tomu ešte dodám, ja som s Mirem teda nejel, ale byl som takhle s fanklubem vlastne Manchester United, je to asi 2013, myslím, že to bylo, nebo 2011, nevím. Je to už dlouho, ale je úplně jiná ta atmosféra, než když tam jedete s cestovkou, kde jedou prostě random lidi, a nebo když tam jedete s fanklubem, kdy prostě všichni fandí tomu klubu, máte to téma a tak dále. Je to podle mě super, je to mnohem lepší a není to žádná reklama, jenom to říkám, protože když jsem byl takhle na Manchesteru, tak mi to přišlo mnohem víc fajn. Jo. Určitě, každopádně, no. S tou cestovkou prostě to je, že lidi jedou a žijou tam v té anonymitě. Když jedeme vlastně takhle jako dohromady, tak jsme by jako vlastně rodina, kde se prostě navzájem všichni známe, povídáme si o všech a je to prostě dvě různé věci, které se prostě nedají srovnávat. No. Buď je prostě, když s tou cestovkou, že nikdo se tam nezná, prostě prohodí se pár slov, anebo takhle se společně jede, zastaví se na benzínce, dáme si pár piv, pokecáme, vrátíme se domů, pokecáme co doma, jak to dopadlo a takhle. Je to prostě, jak říká Práža, no, že úplně jiná atmosféra, něco jiného. Takže můžeme jít asi na Bayern. K
ktorý je aktuálne 7, má 24 bodov, stráca 7 bodov na Mönchengladbach, čiže nie moc dobre, čiže asi by sme mohli začať tým, Miro, aby si nám nejako to zhodnotil. Ako je podľa teba situácia v Bayerne? Niečo o Kováčovi možno, ktorý odišiel, teraz tam je Hansi Flick, mal by ostať, nemal by ostať? Začni ty, my sa nejako pripojíme, hodí niečo aj Práža po tebe, po prípade sa niečo opýta a jdeme dál. Určitě, hele, tak když tam byl Kováč, tak tam byl největší průser tím, že neměl důvěru v té šatně, že prostě nedokázal vymýšlet takovou taktiku, která by v tom zápasu zapadla a která by prostě fungovala. A hráči se mu tam bouřili, třeba když jsme hráli naposledy s tím Liverpoolem, tak jak sám Robert prohlásil, že s takovou taktikou nebylo možno uspět. Plus měl to nešťastné střídání k konci zápasu vždycky, když jsme přišli o body, a postupně vlastně on měl takovou svoji, dalo by si říct, zlatou třináctku, kdy vůbec nerotoval s těma hráčem, kdy prostě tam nastupovalo 11 plus nějaký dva ty hráče navíc a ostatní nedostávali příležitost. Vzpomeňme si na minulou sezónu, jak vlastně byl naštvaný Renato Sanchez, Hummels, Boateng a plus ty další hráči. A když vlastně jsme prohráli teď 5-1 s tím Frankfurtem, tak Boateng prohlásil, že to bylo vyvrcholení určitého problému, který muselo nastat. Takže prostě on tam řekl, že tam byl nějaký určitý problém a že byla jenom otázka času, než to bouchlo a než se tam vlastně stal tady ten průser a díky tomu vlastně Niko, který měl zastání nejvíc v tom Uli Hnesovi, dostal padáka a přišel tam na chvilku ten Flick. Flickovi se zatím dařily ty první dva zápasy, pak další dva. Měl to výborný, ale je to prostě podle mě prozatímní trenér, jenom prostě taková náhrada. No. Kdyby se mu dařily ty poslední dva zápasy, jako se mu podařily ty poslední čtyři, tak by možná nad tím Bayern začal přemýšlet, ale takhle podle mě tam z největší pravděpodobností přijde buď v polovice, ale spíš asi na konci ten Ten Hag, anebo Tuchel, co se prostě špekuluje mimo Bayern a přímo jako v Bayernu a kdo sleduje víc ten Bayern a čte mezi řádkama, tak prostě Flick tam nebude podle mě jako být dlouhodobý trenér, ale jako náhrada a příště tam bude jako asistent, až přijde právě jeden z tady těch trenérů. Já jenom k tomu Flickovi, tak ono to není jenom o něm, ale i celkově o těch trenérech, který přijdou, že když se nedaří, tak ono skoro vždycky, kromě Arsenalu teda, nemusel jsem si rýpnout, tak jinak je to vždycky tak, že přijde nový trenér, a většinou ten tým má hrozný hype, vyhrává, má skvělý výsledky, ale ono to postupně opadne. Stejně tak to bylo i v Manchesteru se Solskjaerem a bylo to i ze spoustu jiných trenérů. Teďka mě teda napadl jenom Solskjaer, ale ono to často fakt bývá takhle, že nedaří se, přijde nový trenér, on má plus minus prvních 10 zápasů kvalitních, má tam dobrý výsledky, všechno je pozitivnější, všichni jsou happy, ale to je jenom o té změně. Ono postupně to zase zapadne do té klasiky a pak už se ukáže ta kvalita toho trenéra. Já si myslím, že u toho Flicka to. Au, já jsem kousil do jazyku. U toho Flicka to bude stejný. Že já si myslím jako skvělá volba na prozatímního kouče, protože je to člověk, který Bayern zná, ale dlouhodobě si taky nemyslím, že on by měl být jako ten hlavní. Ale co jsem se chtěl zeptat, tak ty jsi tam zmiňoval Ten Haga s Tuchelem, ale co říkáš třeba na Pochettina? Nebo jestli by tě třeba on zajímal jako hlavní trenér, to je první verze. A druhá část ještě otázky. Mourinho už teďka je teda v Tottenhamu, ale dokázal by si teoreticky představit i třeba jeho v Bayernu. Teď samozřejmě se bavíme jako v tom, že to je nereálný, ale bylo to téma, který bylo dost propíraný, tak mě jenom zajímá názor i na něj. Ale s Vilkem jsme se začali smát, protože znám můj názor na Mourinho a je to spoustu v Bayerně nějakou to má podobný. Nevím jak u nás v Československu, ale v Německu tam prostě by to měl těžký a nepřijmuli by ho. To samé jako Ancelotti ho by nepřijmuli a tam budou nějakou tu tradici. U toho Pochettina tam jednu chvilku připadal taky, už tam prý byly nějaký námluvy, že bylo vedení v Bayernu přímo v Londýně, aby se s ním domluvilo. Nevím, jestli to byl prostě fake, nebo no to je jedno, ale prostě už o tom Pochettinu se začalo bavit a už začali prostě, že by i změnili možná koncepci, že by vzali i jinýho trenéra, aniž by mluvil prostě německy a začalo se o něm bavit. A z tady těch tří trenérů mi to připadají nejpravděpodobnější. Jak Pochettino, tak Tuchel, tak Ten Hagen, ale Mourinho, ale
to by to asi neunes, tu tíhu v tom Německu, tam prostě je nějaká ta tradice a ty fanoušci by ho nepřijmuli, jestli si pamatujete na Ancelottiho, tak to bylo to samý, prostě to mu se nedařilo pár výsledků a už byl průser. To samý jsem teďkon říkal, si představme, kdyby se nám, jsme vyhráli ty 4 zápasy pod tím Flickem a teďkon dovolali a přišel ty 2 zápasy Flick. Flick to v pohodě ustojí, víme, že tam prostě je nějaká určitá krize, ale prostě máme nad tím rukou 10 dál, ale by tam přišel Mourinho, prohráli jsme ty 2 zápasy, tak to by se asi fanoušci za chvilku vzbouřili, jo. Takže jak říká Mourinho, do Bayernu asi ne. No. A ty osobně bys si to tam teda taky nedokázal vůbec představit? Hele, já Mourinho jako sleduju, protože dřív jsem jako, mi byla sympatická Chelsea, ještě když tam hrál Drogba, který vlastně když začínal, když tam přišel Abramovič, koupil ten klub, tak jsem ho sledoval, ale ten jeho styl je prostě betonování, no, to je prostě, když jsme, jestli si pamatuju, jak, to je, jak jsme hráli vlastně s tím a ten přátelák, a takový, když tam přijeli, tak zaparkovaný autobus. To nikoho prostě nebaví. Jsem se bavil spoustu s fanouškama toho Bayernu, jak v Česku, tak ze zahraničí, tak oni byli prostě milovali ten styl přímočarej tah na branku. Jakmile tam přišel Guardiola, tak spoustu fanoušků mu nemohl přijít na jméno, že to zaved prostě, i když ne ten jeho styl tiki-taka, jak měl v Barceloně, trošku to poupravil, ale stejnak spoustu fanoušků prostě nemělo rádo. Já jsem asi před 14 dníma dočetl tu knížku, jak vydal první rok v Mnichově, viď? A tam popisuje, jak ty hráči to postupně všechno musel učit, to přehrávání, a spoustu fanoušků mu do dneška taky nemůže přijít na jméno. I když to je prostě výborný trenér Guardiola, stejně jako ten Mourinho, ale prostě v tom Bayernu prostě ten má svůj styl a tam by prostě se nehodil, no, nezapadl. Je to takový specifický klub, no, Bayern. Každopádně ale jenom k tomu Guardiolovi, tak on tam měl jako skvělý výsledky, ne? Když pod ním, nebo minimálně v Německu, jasný, nevyhrál Ligu mistrů, ale v Německu to tam jako nesmyslně úplně drtil, nebo já jsem, když jsem viděl, já teda jakoby Německou ligu zase tolik nesleduju, já Bayern sleduju hlavně v evropských pohárech, nebo jakoby v Lize mistrů, a potom ty největší zápasy, když třeba hrou s Dortmundem, Lipskem a tak. Ale mě teda Guardiola přišel, že on často prostě to skončili výsledky, tam byly 5-0, 7-0 a tak. No, místo předseda Guardiolu nazývá vlastně trojským koním ze Španělska. Protože než k nám přišel, tak vždycky jsme porazili španělský týmy. Pak nám přišel a najednou jsme dostávali výprask od španělských týmů a ten mu nemůže dneska přijít na jméno. Ten má vyvěšený, když nastoupil vlastně, tak od té doby vyvěsil černý vlajky ve okně, než odstoupil, a dneška vždycky prostě, když se hráč nedaří, tak nezapomene si do něj rejpnout. A prostě má myšlení stejně jako prostě ty Němci, že prostě úplně změnil ten herní styl, víš, že předtím prostě byl tak na branku gol a teďko na přehrávání, nahrávání a to se... To je prostě jiný styl a úplně to předělal ten styl toho německého fotbalu, no. Třeba tam ten španělský tiki-taka, spoustu lidí právě ho kvůli tomu nesnáší a nesnášelo, ale má spoustu příznivců, takže to je prostě, ty trenéři to rozdělují, to 50 na 50 nebo 60 na 40, prostě jedni mu můžou přijít jméno, druhý ho vynachvalujou, ale prostě Guardiola nebyl trenér, který by někdo nad ním mávnul ruku. Prostě buď Guardiolu máš rád, nebo ho nesnášíš, no, když byl v tom Bayernu. Takže skôr išlo prevedení hry jako prostě o výsledky, lebo výsledky přesně tam boli mimo ligy majstrov. Přesně, ten styl hry, že změnil totálně, překopal ten styl německý, no. No a práve teba sa spýtam, za teba odvolanie Kováča bola správna voľba alebo zlá voľba? Pretože v minulej sezóne vyhral Bundesligu, vyhral pohár. Bolo to skoro, vlastne odvolali ho v októbri, cca? Ono, ja nejsem moc pro vyhození ako trenéru. To o mne asi všichni ví, že ja nemám moc rád vyhazování trenéru a radšej dám tu důvěru, pokud to má nejaký smysl. A v momentě, já zase to nechci úplně tak detailně hodnotit, protože přece jenom ten Bayern nemám zase tolik nasledovaný jako týmy z Anglie, Itálie nebo ze Španělska, jo. Ale ono pro mě Bayern, pokud nevyhraje suverénně ligu, tak je to problém. Ono v momentě, když ji vyhraje, tak ten kádr je prostě úplně jinde než zbytek Bundesligy, jo. Tam to je, to se asi nedá, to jediný, s čím se dá srovnat, je Paříž, podle mě.
že tyhle dva týmy nemají absolutně žádnou konkurenci v Bundeslize. Teďka OK, teďka Dortmund vyrostl a kvalitativně šli nahoru, Lipsko taky šlo v posledních letech nahoru, ale furt ta úroveň Bayernu je taková, pokud jsi nejlepší hráč v Německu, jdeš do Bayernu. Pokud jsi nejlepší hráč ve Francii, jdeš do Paříže. Takže za mě je to hlavně o tom, že ono, i když vyhraješ Bayernu ligu, tak to podle mě nestačí. Víš, že tam, nebo nevím, samozřejmě ono, možná na to mají fanoušci Bayernu jiný názor, ale za mě, tady, my bychom si mohli bavit hodiny o tom, že to podle mě není dobrý, nejenom pro Bundesligu, ale ani pro Bayern, že takhle vykupujou ty fotbalisty. Protože oni tím vlastně dobře udržují si tu dominanci v Německu, ale zároveň se okrádají o nějaký fakt kvalitní tým, jako byl tehdy Dortmund pod Klopem, který dokázal i ten Bayern pushovat, a já si myslím, že díky tomu Dortmundu potom vyhrál Bayern Ligu mistrů, protože je pushovali takovým způsobem, že oni se sami museli zlepšovat, ale teďka prostě oni nemají nějak důvod. A proto jim ani nevěřím třeba v Lize mistrů. Jo? Oni nemají tam soupeře, nemají dlouhodobě konkurenci a co, trošku jsem odbočil od té otázky, ale abych se vrátil k tomu Kovačovi, tak za mě to asi bylo správný. Protože to, že momentálně je Bayern takhle dole, samozřejmě 7 bodů od prvního místa je nic. Jo? To je 5 zápasů, pár ztrát a můžou být zase zpátky první, jo. Ale spíš mi jde o to, že v momentě, kdy trénuješ ten Bayern, tak není to o tom, že bys měl být první obod, ale měl bys tam mít nějakou dominanci už vzhledem k tomu hráčskému kádru. I když je pravda, že prostě měnil jsi ten hráčský kádr, jsou tam noví hráči, některý prostě legendy odešli a tak, takže není to, nemá tak jednoduchou pozici, jako měl třeba Guardiola nebo Ancelotti, ale... Ale za mě takhle, abych to zhrnul, za mě správný asi vyhazov. A stejně tak bylo správný, že hned neangažovali nějakého nového trenéra, ale počkali se nějakým způsobem a dali tam přechodné řešení. A keď je volný Pochettino, hej? Pro těba to je správné? Pro mě bych počkal do zimní pauzy. Na začátku zimní pauzy bych angažoval Pochettina, aby měl celou zimu, aby mohl s nima pracovat. Samozřejmě to zase není nějak extra dlouhá pauza tam, jo. Ale aspoň na tu pauzu, aby s tím kádrem mohl pracovat. A od druhé poloviny sezóny, aby byl Pochettino v Bayernu. Podle mě to je úplně dokonalá volba, která by se tam perfektně hodila. A já si opravím United, ale dobré. A tak dobře, co se mě ptal, jestli to je dobrá volba pro Bayern, jestli si to přeju já. Okej, pokud se ptáš, co chci já, tak jasně, já tam chci v Bayernu někoho jiného, ale pokud se bavíme o tom, co je dobrý pro Bayern, tak 100% Pochettino je jako vynikající volba. A išel by si aj do Ten Haga? Lebo Sopro. Vlastně Miro povedal, že on by do něho šiel v lete, lebo Ten Hag sa vlastně vyjadil, že on pôjde až v lete, ale že išel by si aj do něho? Hele, to, co dokázal s Ajaxem, je skvělý. Já se jdu teďka podívat, jak jsou na tom v lize. Počkej. Hele, v lize jsou zase první, sice o 3 body, ale každopádně udržel si, minimálně se udržel, já jako Ajax jsem neviděl jediný zápas letos, takže ono z toho hrozně těžce hodnotí. Ale minulý rok v lize mistrů byli fantastický, takže já si jako říkám, proč ne. Mně naopak přišlo, že spoustu těch fotbalistů tam bylo přehypovaných. Ale bylo to díky tomu stylu Ten Haga, než spíš, že by hráči jako Neres nebo Ziyech byli nějak ultra kvalitní, nebo i ten, teďka jsem vzpomenul na jméno, ale to je jedno, jakoby přišlo mi spíš, jo, on, spíš mi přišlo, víš, ten mi nepřijde nějak extra ničím speciální úplně, že by byl, víš, ultra top fotbalista, je samozřejmě kvalitní všechno, není to průměrák, ale není to, víš, není to druhý Eriksen. No to určitě, jo. Takže z tohohle pohledu za mě to je spíš tím trenérem, než těma samotnýma fotbalistama, i když třeba De Jong byl výjimka, to je jako úžasný hráč. A stejně tak i De Ligt, vynikající. Mm-hmm. Máme tu ďalšiu, teraz to sa asi viac rozhovorí Miro, ja sa k tomu pridám, práža asi trošku menej, ale máme tu akože nadpis, hodnotenie nových posíl. Môžem povedať, prišiel vlastne Hernández za 80 miliónov libier, prišiel Pavard, prišiel Cuisance, ďalej máme hosťovačky Kutyňa, Perišiča, ďalej prišiel Arp, toho nejako som nerátal, pretože neodohral prakticky nič. Takže asi bude najlepšie, ak vám to zhodnotí Miro, ktorý sleduje vlastne Bayern každý jeden zápas. Ako on hodnotí tieto nákupy, kto prepadol, kto sklamal, kto možno prekvapil a tak ďalej. A my sa k tomu potom nejako postupne pripojíme, niečoho sa chytíme. Čiže začína si tým Hernándezom, ktorý bol najdrahší a stal 80 miliónov. Tak to, jak každý všichni víme, tak to je dobrý střední obránce, může zaskočit vlastně i
na levém beku, nicméně těch 80 milionů, to se mi zdá strašně převrštěná částka, no, tam využili ty výkupní klauzuly a prostě tady ten hráč takových 50, ale 80 je moc. Nicméně, když nastoupil, tak se mu celkem dařilo, tak byl jako dobrý, pak přišlo bohužel to zranění, takže nedokážeme ho přesně zhodnotit, jak se dál bude vyvíjet. No. Co vy myslíte? No. Myslíte prostě, že to byla adekvátní částka těch 80 milionů? Hele, já jenom když k tomu Hernandezovi, tak tam je to čistě o tom, že tam byl bonus prostě teďka, nevím, jestli to bylo mistrovství světa nebo Evropy. Myslím, že světa. A tak to bylo čistě o tom, že on zahrál skvěle na mistrovství světa a tam máš ten bonus. Stejně jako v Anglii máš bonus plus 20 až 30 milionů za hráče, který je z Anglie, tak po mistrovství světa máš bonus plus, prostě máš cenu hráče. Já si myslím, že těch 50 mega je odpovídajících, i když i to je fakt hodně. Já bych klidně 40 si myslím, že je tak nějak odpovídající, ale tam byla přirážka za to, že prostě vyhrál mistrovství světa a odehrál kvalitní mistrovství světa. Ale 80 to mega, to je šalené. No samozřejmě, ale tak to já říkám. Já říkám, že tam je jenom prostě tam je ta přirážka za to, že odehraješ mistrovství světa skvěle. Protože na to všichni koukají, tam se ti povedou 3 zápasy a najednou už stojíš, nestojíš 30, ale stojíš 80 mega. No souhlasím. Ďalej máme Pauarda, toho som videl častejšie, lebo Hernández odohral iba 9 zápasov proste a nevidel som všetky. Ďalej máme Pauarda, ja som ho videl, sledoval som Bayern tieto sezóny, dajme tomu 6-krát v lige, 5-krát, 6-krát. Teraz pod Flickom ani raz, ale Pauard odohral 21 zápasov, 13 zápasov na pravom bekovi, k tomu sa potom presunieme. Jeden na ľavom bekovi, zvyšok vlastne odohral na stopérovi. Ja môžem povedať, že keď som ho videl na stopérovi, tak proste on pri tých góloch proste bol, ktoré dostali. Či už ho prehlavičkovali, či prehral kľúčový súboj. Bol tam proste. Že mňa ten Pauard za tých zápasy, čo som videl, nejako neoslovil, ale že vôbec. No, o tom, že sa mi nepáči na pravom bekovi, to sa ani baviť nemusíme, ale nepresvedčil ma ani na stopérovi proste. To máš pravdu, no. Spíš já bych ho viděl na tom pravém bekovi, no, místo toho Kimmicha, ale na středu, kde vlastně se rozhoduje, kde je prostě nejdůležitější, tak tam zatím ne, on to je ještě mladý kluk, tak potřebuje se vybíjet, nemá takové zkušenosti, jako má Boateng, Hummels, a na tom středním obránci tam jsem prostě dával hráče, který už jsou ty zkušený, že jo. Tady to bych jsem dal jako mladýho prostě na to pravý a těch 35 milionů, je mladý, jak už jsem říkal, a myslím, že ten potenciál tam má. A nemůžeme teď během těch pár zápasů, kdy se vlastně sehrává, hodnotit, jestli to je vydařená nebo nevydařená posila, ale za těch 35 milionů si myslím, že to je odpovídající nákup. To určitě, jako 35 mega je v dnešní době jakože fajn. Těž, jako povedala Práža, prirážka prostě majstrovstva světa, kde hrál na pravom bekovi. Osobně já bych se mu na pravého beka v životě nedal. Souhlas. Ale ty to jako vidíš, Miro? Pravý bek alebo stoper, Pauard? Hele, já ho vidím na tom pravém bekovi místo Kimmicha. Hele, za mě jenom, já jsem ho teda neviděl hrát v Bayernu, ale vím, jak hrál ve Francii. A za mě typologicky na pravýho beka vůbec, jako protože není to hráč, který by byl nějak extra rychlej nebo šikovný na míči. A přece jenom od těch krajních beků v takovém velkoklubu potřebuješ i podporu od těch krajních obránců, která od něj jako, nevím, hele, já fakt nevím, jak hraje v tom Bayernu, hodnotím jenom, jak hrál na mistrovství světa, ale typologicky, podle mě on dlouhodobě na pravém beku je jenom nějaká krátkodobá záplata, že tam může zahrát, je fajn, ale podle mě primární by mělo být, jak hraje na stoperovi, protože fyzicky má predispozice spíš na toho stopera, než na pravýho beka, kde bych očekával někoho fotbalovějšího. Já ho vidím popravdě jako třetího stopera, s tím, že ak rátame Kimmicha jako středného záložníka, tak aby Bayern šel prostě po bekovi, pravom, čo jsem vlastně už rozprával aj skôr, a ak má být prostě Kimmich pravý bek, tak Pauard prostě třetí stoper. Za mě to asi jednotka, zatiaľ za predbegené výkony nebude. Jak říkám, je mladý, potřebuje ještě něco rozvíjet, ale bál by se mohl se dodávat zatím na ten střed a místo toho na pravou stranu, místo toho Kimmicha, no, protože tam je vidět, že máme každý jiný názor, tak uvidíme třeba za rok, jak to se to všechno vyvrbí. Jako za mě Pauard a Zile, to se nedá porovnat.
to je prostě, právě, no nedá se. To je úplně něco jiného. Ten Pavard to je jako třetí náhrada, no, na toho středního stopéra. Spíš by se mohl vidět na té pravé straně Kimmicha šoupnout jako defenzivního záložníka a do středu ho dávat, jde v případě nouze třeba jako Alabu, no. To máš prostě asi jako Prážo, on těž by radši viděl Kimmicha na defenzivním záložníkovi. No jasný, Kimmich kámo v defenzivní záloze, to je dokonalost. To je jakoby, on je skillý. Druhá věc je, že Bayern nemá pravýho beka z mýho pohledu. Pokud Kimmicha dej do střední zálohy, tak nemají klasického pravýho beka, takže tam bych určitě šel po posile. Ale Kimmich uprostřed zálohy s Tiagem, nádhera. To je ideálka. Víš co, tam před rokem byl jako Kimmich výborný pravý obránce, protože Robben se spolu skvěle doplňovali, ale současně byl vlastně ten Kimmich jako pravý nevynikne v obránce, no, a ve středu má víc možností, má víc volností, než být zastrčený vlastně takhle vzadu. Je něco jiného, když bylo před rokem a měl před sebou Robbena a spolu vymýšleli, to byla akce za akcí, no, teď je situace jiná vlastně po odchodu a takže i když je spoustu lidí odpůrce Kimmicha ve středu zálohy, tak já ho vidím prostě ve středu zálohy, no. Co a já ho osobně vidím prostě na pravom bekovi a to iba kvůli tomu, že prostě je velká škoda, že se v středě zálohy trochu odpojí jeho magické centre. Kámo, to... ty centre má brutálne. Ako OK, on možno vie prenášať ťažisko v strede zálohy a tak, ale prostě ta kopacia technika a tie centre, prostě by mal 12-13 asistencií úplně v pohodě. A prostě brutálně ty centre, co dává skrýt, a to je za mě jakože velká strata. Hele, to souhlasím, ale on je extrémně inteligentní hráč. U něj prostě vidíš, jak on jak přemýšlí nad fotbalem, to je fakt unikátní. To má hrozně málo fotbalistů tohle. A on má tu fotbalovou inteligenci hrozně, hrozně vysokou. Mě hodně připomíná Láma. Samozřejmě lidi můžou říct, jasně, byl taky pravý bek, taky byl v Bayernu, blablabla, přesunul se z pravýho beka do zálohy, ale on je hrozně podobný tu herní inteligencí Lámovi. Takže pro mě jako právě dokonalý hráč, který, protože v tom středu zálohy se musíš prostě hrozně rychle rozhodovat. A on díky té herní inteligenci a předvídavosti tohle právě dokáže. Ale zároveň souhlasím s tím, že jasně, na pravém beku ti samozřejmě těch centrů dá mnohem víc, ale vždycky se to dá nějakým způsobem vyřešit. Vem si třeba Kevina ze City, samozřejmě úplně jiný post, ale taky uprostřed hřiště. A ono, pokud trošku upravíš ten styl, tak vidíš, že třeba Kevin se vůbec nechová jako klasický střední záložník v City, ale stahuje se často do pravého křídla a posílá tam ty centry. Kimmich by to měl těžší, protože by byl v defenzivnější pozici, ale a i dvoučlené tak zálohe. A ve dvoučlené záloze, ale i tak si myslím, že je možný to tímhle způsobem upravit. V rozestavení 4-2-3-1 neříkám, že se tam bude tlačit tak často jako Kevin, to je samozřejmě nesmysl, ale dá se to upravit takovým způsobem, pokud bude mít šikovného a trochu flexibilního trenéra, tak on se klidně může stahovat do těchto pozic v křídelních prostorech. Neříkám, že vždycky, ale v některých částech zápasu to může být jako moment překvapení a on, když tam pak pošle ten center, tak samozřejmě leva už dost často to tam zasune. A hrál by si ho na středním záložníkovi aj teraz, ak tam nemáš adekvátnu náhradu podle teba? To je složitá otázka, no. Jakoby... Asi jo, ale v zimě bych někoho 100% koupil. Víš, jakože za mě Kimmich na pravý obraně je takový zabíjení právě tého herní inteligence a toho potenciálu, takže já osobně bych ho hrál s Tiagem, protože to je prostě dokonalost. Oni dva vedle sebe, to je prostě rychlost myšlení o několik levelů výš než 90% jiných fotbalistů, víš, a to ti hrozně moc pomůže zrychlit tu hru a zjednoduší to i práci pro ofenzivnější právě hráče. Já osobně bych ho tam hrál, já bych hrál jako pravýho defenzivního záložníka bych měl Kimmicha, jako levýho defenzivního Tiaga. Vlastně Miro svůj názor povedal. Jo, tak já jsem se teďko, jak právě říkal o tom Lámovi, tak jak jsem teďko četl tu knížku, tak tam přemýšlel Guardiola právě, jak ten systém sjednotit a pak říkal bingo, už jsem na to přišel. To byl poslední dílek do pucle, který nám scházel. Přesunu Láma jako defenzivního záložníka a teďko to má to samý vlastně Kimmich, viď? A Kimmich taky do novin nedávno prohlásil, že ho baví víc hrát na tom defenzivním záložníku, kde má prostě víc těch možností, takže to Prážovo spojení Lám a Kimmich je prostě 100% pravdivý, jak říkal, no. Takže takhle jsem to asi shrnul, jestli souhlasíte. Já nesouhlasím, ale OK. A počkej, já to bys ho jako nechal na pravým bekovi normálně, jo? No,
V aktuálnej situácii určite. No, dobře, nehral dobře. Nehral by som v živote proste Pavarda pravého beka. Hral by som hral by som Kimicha napravo, dvaja stopery a proste hral by som, dajme tomu, Thiago Tolisso napríklad. Okay, ale okay, chápu, nehral... ale môžu jenom. V momente, kdy by sa koupil pravý bek v lednu, tak by si hral pořád Kimicha vpravo? Nebo takhle, inak, dám tú otázku, položím trošku inak. Udělal bys, máš dvě varianty. První varianta je, koupíš pravýho beka a Kimicha posuneš do středu hřiště, nebo koupíš středního záložníka a Kimicha necháš pravo. Můžem diplomaticky povedať? Ne, máš jednu nebo druhou variantu. Tak nemáš, lebo záleží od toho, kdo je, koho dokážeš no, jasně, ale ty si vybíráš ty hráče. OK, tak ak si beriem možno, že můžeme mať na pravom bekovi Alexander Arnolda, tak OK. Dobře, ale reální varianty. Jo, že... No, tak záleží, preto ti dávam, či ti môžem diplomatickú odpoveď. Záleží od toho, koho mám dostupného na defenzívneho záložníka a koho mám dostupného na pravého beka. Keď mám na pravého beka dostupného Danila, kámo, tak hľadám defenzívneho záložníka. Dáva smysl, ale je to moc politický. No, preto som ti to tak povedal, vieš, že záleží okay. Od toho, koho môžeš kúpiť. Ale určite by som šiel po pravom bekovi, ako jednoznačne. Cool, to som chtěl slyšet. Dobre, ďalej tu máme našich dvoch obľúbencov, Kutýňa s Perišičom, hlavne môjho a Prážovho. Čiže, asi aby nám niečo Miro teraz povedal, tak máme tu Kutýňa, ktorý prišiel na hosťovačku z Barcelony do Bayernu. Má tam výkupku na neviem koľko miliónov mega, myslím, že je to jedno. Náš názor asi naši fanúčkovia poznajú proste. Kutýňa by sme nekúpili natrvalo. Miro, aký je tvoj názor? Kúpil by si Kutýňa za 80 alebo 90 miliónov po týchto výkonoch, ktoré zatiaľ predvádza v Bayerne? Nestál na hru 120? Hele, tam bude výkupka 120, no ale... pre boha, ešte dokonca. Bayern prohlásil nejak, niekde sa špekulovalo, že má s Barcelonou dobrý vztahy a že by to možná dalo sa snížiť 80 až 90 miliónov. Takže, ale stejná okay, je to jedno, je to jedno. Hmm. V současné situaci asi ne, no, to tam je prostě, no, co předvádí, tak momentálně za ty peníze určitě nestojí, to je něco jako ten Lucas Hernández za těch 80 milionů, on prostě hraje úplně ten jiný styl, když tam hrál Miller, tak to vlastně byla falešná devítka, která skvěle doplňovala Lewandowského, ale teď jak tam je Coutinho, tak to je vlastně takový tvořivý záložník, ale pomalu, když to vezmeš, tak ze zadu, jak jsme potom říkali, kdyby tam hrál vlastně Thiago a Kimmich, oba dva by vlastně tvořili, nebo prostě, tak by se to navzájem bylo a nešel by se do toho určitě, no, za těch 90 milionů v současné situaci. Nedávno jsem koukal na ten Bundesliga Week, ten Bundesligový magazín, a jak tam prohlásil, že Coutinho nemá hodnotu momentálně ani 50 milionů. Uvidíme na konci sezóny, ale v současné situaci by se maximálně za něj dal těch 45, víc určitě ne. Hele, jenom jedno srovnání, James Rodriguez nebo Coutinho podle výkonu v Bayernu, čistě jenom výkony z Bayernu. Hele, tam byl průser, že James Rodriguez byl takový prostě, nechtělo se mu bránit, no, on prostě měl takový záblesk, kde prostě vytvořil něco, ale prostě nevracel se, nebyl takový týmový hráč. A byla to taková desítka vlastně, která dneska už vymírá, prostě ten tvůrce hry dneska potřebuje, aby bránilo celý mužstvo, ne, aby jeden hráč prostě útočil, vymýšlel akce a na bránění, jak si tak slušně řečeno sral. Tam, když se prostě jde do toho zápasu, tak všichni musí vlastně útočit, všichni musí bránit, jinak seš vlastně od toho jednoho, dva hráče, který vlastně nebrání na tom hřišti míní, no, takže prostě v situaci asi ten Coutinho než ten James. Okay. Ale za toho Jamese za toho Coutinho nedá určitě víc jak za 45 milionů v současné situaci. Já mám jednoduchou odpověď. Prostě Havertz za 60 bega z Leverkusen. No. To bychom si přáli všichni. Je úplně jednoduchá odpověď. Či? Jo, jedno, tak samozřejmě, tady se není o čem bavit, to jako, já už jsem to říkal několikrát, tak já už na to ani, víš, tohle už jsme řešili několikrát v rozkecánu, takže jsem spíš nechal. No a ještě jdeme k tvojemu obľúbencovi Práža, prostě Perišič, ako hodnotíš zatiaľ jeho, protože my jeho prostě, Práža vysloveně hejtoval jeho angažovanie, prostě povedal, že
toto prišiel, prišiel, proste, no proste nevyhráte Ligu majstrov alebo také niečo. Ja som bol taký trochu skeptický, nie že skeptický, ja som bol trochu taký akože viac, akože OK. Hlavne z toho dôvodu, že proste Perišič ako z lavičky, naľavo, napravo, po prípade, keď treba možno viacej brániť a tak, že OK, na hosťovačku, dajme tomu. Tvoj názor nejaký, alebo ako vlastne hraje, ja som ho videl opäť 5 zápasov, nemôžem hodnotiť v toho, že z troch nehral, čiže ja to nemám tak, nemôžem to komplexne zhodnotiť, čiže ty, ako to vidíš, Perišič? Jo, Perišič je určite dobrá voľba z tý hlavičky, střídačky, jak říkáš, nám začala vlastne sezóna pomalu a my sme tam neměli pořádný náhradu na křídlo a když přišel na hostovačku, nedávali za něj nějaký nehorázný prachy, nebrali ho na přestup. Ten sedí na lavici, teď vlastně, jak jsme byli na té lize mistrů, myslím, tak tam přišel na hřiště a za 10 sekund dal gól a za 15 sekund, viď? A ty předchozí zápasy se mu taky vydařily, takže jako jeho hostování nehodnotím jinak než velice kladně. Může na pravý, na levý, i do středu by to zvládnu a nevadí mu pozice prostě náhradníka, nehraje si, že vysedává, není naštvaný, že vysedává na lavice a jo, nemůžu hodnotit jinak než kladně. Ako ja to zhodnotím tak, že za mňa je Perišič lepšia, momentálne lepší nákup ako Coutinho. Jo, dalo by sa to tak říct. Hele, ja jenom doplním toho Perišiče. Ja si nejsem istý, jestli som hodnotil ako jeho hostování vyloženie negatívne. Ja 100% vím, že som mluvil o tom, že on není hráč typu pro Bayern. Minimálne ne do základní sestavy. Navíc je už relativně, nebo má už svůj věk, lepší už moc nebude, takže nedává smysl takovýho fotbalistu nějakým způsobem vůbec kupovat. To je první věc. Druhá věc, že dlouhodobě on, nepamatuju si, kdy naposledy předváděl nějak kvalitní vyrovnaný výkony. 14-15, možno 15-16. Je to možný, no. Ale pokud se samozřejmě bavíme o té variantě, že on je náhradník, přišel na hostování, tak s tím nemám vůbec žádný problém. A padol Sané, to treba povedať. No jasne, jasne. Pretože keby prišiel Sané, tak Perišič tam nie je a sedel by Koman. Tak, ale víš, ako Perišič ako náhradník, úplne OK. Za mňa by nemiel byť první náhradník, ale až druhý náhradník na křídlo. Ale za mňa ako na hostování za súčasné situácie, to je v pohode. Jenom se bavím, nebo jenom som zmiňoval několikrát to, že pokud Bayern má v plánu útočiť na Ligu mistrů, tak Perišič mi nevyhraje. Jo, teďka no. Se môžu kousnout do jazyku a může se klidně stát, že ve finále dá vítězný gól. Ale to nemění nic na tom, že on jako fotbalista jim to nevyhraje. I když jo, prostě Getze taky dával gól a víš co, jakoby vyhrál mistrovství světa Německu, ale už tehdy jako Getze nebyl prostě nějak, nepředváděl ani náhodou skvělý výkony. Víš, už měl ten vrchol jakoby za sebou z Dortmundu. Jo, a tím chci jenom říct. A to má 22 roku. No jasně, ale tak každý má ten vrchol jinde. Ale tím jsem chtěl jenom říct, že on klidně může dát nějaký důležitý gol, klidně může Bayern díky němu postoupit dál, ale jakoby komplexně to není hráč, který by Bayern posunul na novej level, tak jak by to udělal Sané. Takže proto jsem byl z jeho nákupu lomeno hostování zklamaný, protože jsem tam očekával hráče typu Sané, respektive konkrétně Saného. Jo, tak to máš pravdu, jako, ale když vezmeš prostě jenom to hostování, tak je to určitě vydařenější nákup než ten Coutinho, který udělal zle na ty lavice Millerovi a podobně a pak by stál nehorázný prachy. Pokud bychom ho měli přivízt natrval, tak to je bez budoucnosti, to nemá smysl, viď? Ale tam právě byla ta náhra místo toho Saného, jak nám na poslední chvilku nevyšel a vyšlo to kladně, takže prostě je hostování velmi pozitivní. No. To souhlasím. Za mě, ak by přišel Sané, či už v zime asi nie, alebo v lete, je to jedno, tak podľa mňa Perišič by tak nemusel byť úplne zlá voľba na kúpu, tam je výkupka nejakých 12 mega a keď si vezme, že budeš mať na krídle, dajme tomu Gnabryho napravo, Saného na druhú stranu a z lavičky porcelánového Gnabryho s Perišičom, tak za mňa je to úplne v čile a je to za vodou. A na dobe si zapomnel, Alfonza. No, Alfonza, ten hraje ľavého beka momentálne. No to je jako náhrada teďko, že nemáme žádný obránce, tam je chvět obránců. No jasné. Ale jinak to je prostě ofenzivní hráč. Ale mladý. No právě. Hele, ta výkupka, pokud čtu správně, tak by měla být 24, ne 12. Až tolko? Mám takový pocit, ale nejsem si jistý, jestli to čtu správně. Že 12 mi přijde extrémně málo, to mi přijde jako úplný nesmysl.
ale mne snažím sa to. Myslím, že to bolo 12 plus 8 mega teraz, alebo nejako takto. Že dokopy to bude možno 20, ale ja si pamätám, že tam bolo 12 doplatok, ale neviem. Nie... Za 12, okay, to... jo, za 24 ne, to už je moc. Když si vezmeš, jako... kolik jméno. No, jako myslím je... takhle, kdyby ho měli jako prodat za 24, tak do toho bych nešel, ale kdyby ho prodali za 12, tak jo, tak něco to myslel. Za mě je za 12 pohodě těž. Jo. Tak jako za 12, jo, tak to je zadarmo, že jo, to už bych ho vzal i já jako čtvrtý křídlo úplně v klidu. No určitě. Ale nebo takhle, já asi stejně, já bych ho stejně nevzal, já bych radši dal šanci někomu z akademie. Už Miro tady zmiňoval Alfonza. No. Takže já bych radši dal šanci někomu z akademie, než kupoval Perišiče. Takže já bych ho nebral ani za těch 12. A nekupoval bys ho ani keby věš... Hele, je tam 20. Ten... Je tam, je to 20. Je to, teď jsem našel ten článek. 5 milionů zaplatil za to hostování a dalších 20 doplatí, pokud ho budou chtít koupit na trvalo. Tak to už je moc. No, to už je tak nějak na rozmezí, ty 20 mega. Ale nekupoval bys ho Perišiče ani vtedy, keby prostě... Dal bys si šancu Davisovi... Aj keby vieš, ok, máš Saného s Gnabrym, topka, a tretieho máš Komana, ktorý je proste porcelán. A potom reálne ten štvrtý už je Davis. Vieš, a to je také, že... Ja to chápu, ale na druhou stranu je tam pořád Coutinho, je tam pořád Miller. No Coutinho je raté, kam. Coutinho bereme tak, že proste neprestupí. No jasne, ale pokud nepristupí Coutinho, tak tam bude Havertz. Víš, myslíš? Takže vždycky, no tak sto, nebo to dobře, nebude tam, nemusí tam být 100% Havertz, ale může tam být 100% místo Coutinho, někdo přijde. Jsem naprosto přesvědčený, že se nestane to, že Coutinho po sezóně skončí a nikdo jiný nepřijde. To je blbost. A ke tam nepřijde prostě hráč, který je schopný zahrát na krídle? Lebo tak, ok, Havertz zahrá právě krídlo. No a ale dobře, tak přijde, máš, no. Ale když tam přijde prostě, dajme tomu, prostě nějaký klasický střední záložník, který nemůže hrát na krídle. Tak to máš ještě Fiat Arpa. Ten taky dokáže zahrát vlastně na křídle, viď? A mladej, tak by dostal taky příležitost. Já osobně já souhlasím, já bych šel spíš do těch mladých. Já nevím, jak je na tom akademii Bayernu, absolutně o tom nemám vůbec žádný přehled, ale pokud tam je někdo, kdo má aspoň nějaký náznak potenciálu, bych 100% šel do toho, že to čtvrtý křídlo bude někdo mladej, protože nesmíme pořád zapomínat na to Millera. Miller na tom křídle taky dokáže zahrát, i když to není dlouhodobá varianta, ale my se nebavíme o dlouhodobé variantě. My se bavíme o tom, že máš tam Saného s Gnabrym plus ještě Coman. A jasně, Coman se někdy zraní, ale i tak, když se Coman zraní, tak tam potom máš ty další mladíky. Takže já osobně bych radši investoval do těch mladíků, který ti dlouhodobě můžou vyrůst a můžeš tam prostě trefit nějaký megatalent, než do Perišiče, který OK, zahraje si svoje. Krátkodobě určitě lepší varianta, ale ty nechceš ten klub rozvíjet stylem, že za 2 roky skončí. OK. Ano, příští rok zase hostování. To by bylo ideální, no. Takže Práža, tvoj názor na Komana prostě? Ale já jsem letos právě Bayern zase tolik nesledoval. Takže já na ně asi nějaký extra jako názor nemám. Co se mi líbí, tak odehrál 19 zápasů. To je hodně pozitivní, protože on je prakticky pořád zraněný, ale nechci, víš, já nechci moc hodnotit hráče, který jsem neviděl za stolik hrát, anebo když už jsem hrál, tak já třeba na Kimicha se soustředím, proto ho můžu hodnotit, protože mě extrémně baví ten hráč, ale Coman nezaujal mě tolik. Gnabry to je jiná písnička, no. No, Coman mě zaujal tolik, čiže prostě... Náhradník v pohodě. Ale asi prostě druhý Ribery to asi nebude. To určitě ne, nebo tak určitě ne, je pořád mladý, ale zatím to nevypadá. OK. Ideme teraz na Lewandowského, ktorý skončil v 8. zlatej lopte, proste formu má ako svinia. My sme vlastne náš názor na to rozprávali, poznáte ho, nájdete si to na našom kanáli, čiže nebudeme to opakovať znova. Miro, tvoj názor, Lewandowský 8. miesto? Ale tam je jediný průser v tom, jak jsme se už taky kolikrát spolu o tom bavili, že Bundesliga není tak medializovaná, jako třeba ta španělská liga, která Barcelona je vlastně furt na titulních stránkách, v novinách, podobně, a já nejvíc v té medializovanosti vidím právě tu anglickou ligu, to je prostě z těch 5 lig nejvíc, pak španělskou a Juventus, hlavně díky tomu, že tam hraje Juventus. A kdyby prostě Lewandowski hrál v Barceloně, tak nezíská pouze 46 bodů, nebo kolik získal, a získá jich daleko víc, podívej se, myslím, jich získal 684 a to je úplný výsměch, Lewandowski 46 bodů, což je nějakých 15krát tolik mít, jo.
Je to neskutečný a je to smutný, no, ale snad zůstane u nás v Bundeslize a na nějaký míč se může Robert vykašlat, to je stejná soutěž, kde to hodnotí prostě jednotlivci, to je anketa, to není prostě nějaká... Máte taky na to stejný názor, že to je hlavně díky té medializovanosti? Hele, určitě, my jsme to oba řešili v rozkecánu, já jsem na to třeba úplně nadával. Za mě levá má být mnohem víc, ale já si to nechci opakovat, jenom řeknu, že souhlasím s tím, co říkáš. My jsme se o tomhle třeba bavili půl hodiny v rozkecánu jenom snad o Levovi, takže... No. Si to ještě musím pustit. No, jako úplně souhlasíme, zhodněme se. No a ďalej jsme chceli jít vlastně na otázky, protože ideme už dost dlho. Mám tu nějakých 5-6, jinak písali si dost veľa otázok, ale já jsem se snažil ty témy vlastně zahrnout. Pýtali ste sa, že zhodnote nové posily alebo niečo, tak už sme sa o tom bavili v tých hlavných témach, čiže dáme 4 otázky a bude to. Vlastne kým ich pravý bek alebo záložník, bavili sme sa o tom. Davies, nič. Čo by ste zmenili v Bayerne, to sme sa vlastne bavili možno aj, alebo nie? Vlastne nie, môžem povedať, že aké nákupy alebo odchody, to nemusíme, tam sme sa bavili ten pravý bek. Ale aká by bola podľa vás najlepšia základná jedenáctka, ďakujem za odpoveď. Může jít Miro, potom půjde Práža a potom můžem jít já. Jako základní jedenáctka, tak na pravé straně, jak jsme si bavili, ten back, právě buď ten Pavard nebo ten Kimmich, střední obrana, síle Hernandez, nalevo Alaba, a křídla Coman Knabry, střed zálohy Thiago, Tolisso, momentálně Coutinho, může tam vlastně naskočit i Gorecka, ale předu samozřejmě náš famózní Robert Lewandowski. Za mě je v Bayernu ještě jiný pravý back než Pavard, kromě Kimmicha teda. Jenom Kimmich, Pavard. Škoda, no dobře. Tak vpravo teda, nebo v brance Neuer, vpravo Pavard. Obrana asi stejná, tam jako není nic moc co měnit, takže Pavard, Sile, Hernandez, Alaba. Střed hřiště Thiago s Kimmichem. Ofenzivní záložník nebo falešná devítka Miller. Zleva pravá prostě křídla Coman Gnabry a v útoku leva. Jdem já. Neuer, Kimmich, Zile, Hernandez, Alaba, Tolisso, Thiago, Miller na falošnej, napravo Gnabry, nadavo Coman v útoku Lewandowski. Miller v strede, preto nie som nejakýho fanúšik, ale toho roku má brutálne staty, je oveľa lepší proste ako Coman, či ako Coman, ako Coutinho, proste má 10 asistov, je to fajn podľa mňa, čiže preto Miller na desiatke miesto Coutinho. Ja tak jenom k tomu Millerovi, ja hlavne kvôli tomu, že mám uprostred hřiště Thiaga s Kimmichem, takže extrémně kreativní hráče, není potřeba tam další kreativní. Přesně. A Millerovi tohle by právě přesně sedělo. Jo, určitě Miller, to je typická falešná devítka, no, tady je potřeba tvořit, ale skvěle nabíhá 2+ s Lewandowským, takže se ty pozice tam zdvojou. Pardon. Jo. Ideme vlastně ďalej. Patří Bayern mezi top 6 kluby na světě. Podotýkam, že dáme to podľa možno... OK, povedzme tak, dajme to začiaľ podľa nejakých aktuálnych výkonov. Za mňa nie. Za vás? Môže ísť Miro prvý? Tak za mňa určite mezi šestku patrí, se podívej. Nebo nejlepší, jak sa to asi hodnotí, jestli patrí, tak ta Champions League, no, pretože nemá co asi hodnotiť ty soutěže a Bayern vlastne ten každý rok se prvoval do čtvrtfinále, do semifinále nebo do finále. Ale bavme se o aktuální, prostě aktuálně, tato sezóna prostě, top 6. Já mi tomu letos a minulá sezóna, aby to bylo ne úplně jakože, tak... To už je potom moc taky komplikované, kámo. Ok, tak dobře. Tato sezóna, aktuálně prostě, za mě nie. Ale tak jako nevím, jak jako 6, teď mezi 6 kvůli aktuální. Kámo, jsou 7 nejlepší v Německu, nemůže být top 6 na světě. No tak jako, vím právě, že jsem 7, takže jako podle takovéhle statistiky to určitě ne, ale musíme to brát jako globálně, víš jak to myslím. Nemůžeš to brát podle současné situace v té tabulce. No podle současné situace, prostě forma teraz, boom, jsou 6, nesou.
Ale jako oni ale nejsou... Ale zase se podívej na Ligu mistrů, to jsme první, že jo? nejvíc bodů, nejvíc střelených gólů, kdy ti Levan střelil stejně gólů jako 24 mužstev, který tam hrajou. Tam bylo akorát nějakých 7 mužstev, který by střelili víc gólů než Levandovský sám, no. Kámo, ale s Červenou zvezdou. Tottenham, 7-2, Tottenham. To by porazil prostě aj výber fotbalní tradičně Červenou zvezdu. Ty by porazili všechny. Ne, tady to je těžká otázka. Pro mě. To hele, pro mě je to blbě nastavená otázka hlavně. Mm, takhle no. Ono v momentě, kdy nemůžeš hodnotit podle mě letošní sezónu, to je takový, že jako OK, takže v když se budeme bavit, tak víš, že to jsou jako 7 nejlepší v Německu teďka, však to je nesmysl. Víš, to, že jsou 7 v tabulce. To jsem srandoval, kámo. No, já vím, ale hele, já jsem právě chtěl říct jako okamžitě, že nejsou v té top 6, ale snažil jsem se přemýšlet, koho bych tam dal místo nich, jo. Tak 100% City Liverpool, to je jakože jasný. Ale když jsem tak nějak potom přemýšlel, tak Paříž bych tam dal taky předně. Ale potom dál, jo. Když se podívám na Real, tak to je prostě šílený, ty bych před Bayern ani nedal, nebo to je prostě... Oni sice jakoby vyhrávají Real, ale mně se prostě jejich fotbal mě absolutně nebaví. A reálně jim tolik nevěřím. Barca, mají Messiho, ale spoustu jiných problémů, jo. Takže nejsem si úplně jistý, jestli Barca a Real jsou momentálně před Bayernem. Když se podíváme na kádry Juventusu, tak to jsme řešili několikrát jsme to tady kritizovali. Takže zase si nemyslím, že je to tým, který je, neříkám, že je horší než Bayern, stejně tak neříkám, že Barca a Real jsou současně horší než Bayern, ale nemyslím si, že by byli nějak suverénně lepší. Takže neříkám, že tam Bayern v té top 6 je, protože tyhle kluby, jakože momentálně Juventus, Barca, Real, Bayern a Inter? Potom Inter by se tam taky dal zařadit, tak já je momentálně považuji, víš, tak nějak takový ten druhej jakoby sled, že vlastně nikomu se ve finále, víš co, fanoušci Realu kritizují Real, fanoušci Bayernu kritizují Bayern, fanoušci Juventusu kritizují Juventus, jo, víš, nikdo z těchto klubů momentálně tam není nikdo spokojený, já to naprosto chápu. Nebo pokud je někdo spokojený, tak je to zvláštní. Ale proto bych teda, já si takhle myslím, že momentálně má hrozně moc klubů velký problémy. A už jsem je vyjmenoval, nechci to říkat znova. A Bayern je jeden z nich, ale neřekl bych, že jsou na tom úplně nějak jakoby hůř než ty výše jmenované kluby. Uh-huh. Takže tak. Ok, beriem. Máme tu ďalej, dáme toho ešte Millera. Vlastne, kde by bol hrať Miller, to sme už povedali. Proste falošná deviatka. Ja bych dal klidne poslední, proč fandí Bayernu Miro a jestli má nejaký iný oblíbený tým. OK, tak proč fandíš Bayernu a či máš ešte iný oblíbený tým? Proč fandí Bayernu? Kluci veľkou už to se mnou zažili, i když sme byli vlastne jenom na tom Audi Cupu, kde není proste taková atmosféra. A Práža to zažije brzo, ale tam je prostě největší výhoda, že ten Bayern má nějakou historii a já se můžu rozhodnout prostě i během oběda, že vyrazím na Bayern. Sednu a za 3,5 hodiny jsem tam, takže prostě fandí třeba Manchesteru United, tak fandí třeba vy, tak pro mě by to asi nefungovalo, láska na dálku. Tak to myslím, že prostě... To je krásné. Jaký přirovnání. Když jsem Manchester viděl jednou, dvakrát třeba za tu sezónu, ale prostě, když mám něco rád, tak to chci mít co nejblíž u sebe a ten Bayern je prostě jednoznačná volba. A jestli fandím jinému týmu, tak bohužel ten Bayern zabírá tolik času sledováním a podobně, že podívám se rád na anglickou ligu, španělskou, ale to jenom, když hrajou top týmy. Česká liga tady je úplně mimo mě. To jsem dřív jezdil na výjezdy, ale ne jako nějaký fanoušek toho klubu, ale spíš, že jsme si dali vždycky pár piv, pokecali jsme a bral jsem to jako takový jednodenní výlet, jinak Českou ligu prostě, když vidím, jak ty hráči se válejí na tom hřišti, večer jsou plný energie, rozhočí, tady ta, jak to je skorumpovaný a všechno, tak mě by to prostě ubíjelo, jet na ten fotbal a vidět, jak rozhočí ovlivní zápas, že nařídí nebo nařídí penaltu prostě a já kvůli takovému zabiju jeden celý den a to radši půjdu s mladou na houby, i když nesnáším chodit na houby, než na Českou ligu. A je docela i dobrý, že nefandí právě tomu českému
žádnému týmu, protože jsem takový nezaujatý a ve fanklubu, jak máme ultrasáci z Ostravy, tak ze Sparty, ze Slavy, takže ty lidi jednotím a nemusím říct, ale já jsem Spartan, ty seš Ostravák, ale ne, já jsem prostě takový neutrální, takže jediná moje láska vlastně, komu fandím, je ten Bayern Mnichov. No. Mně se páčilo, že by som šel radšej na huby, jako akože na futbal. No, než na českou ligu, tak by som určitě šel na huby, ale prosím tě. Prostě hlavně v zime. No, hlavně v zime. Hlavně v zime, prostě se tam dá třeba sáňkovat, víš co. Na dubáky v zime prostě. Ne, tak ta česká liga, to všichni víme, to je jako, sleduju třeba Slavii, jak byla v té lize mistrů, nebo, ale když vidím ty hráči, jak prostě tam se ploužejí po tom hřišti, nebaví je to, nebo se snaží a večer je potkáš na diskotéce, je plný energie, pijou tam, říkám, prostě takový energie neměli přes ten den, víš. A třeba mladá ta vůbec fotbal nesleduje, a když jsem mi vzal právě, hráli Sparta Jablonec, tak z toho byla unuděná, pak jsem ji vzal do Allianz Areny a to fotbal nesleduje a tato z toho byla unešená z té atmosféry, prostě jak se tam hráči snaží, jak prostě 90 minut tam běhají a pak přijede, doma se na fotbal nepodívá, ale ptá se, a kdy byla s nima zase do Mnichova, takže je to prostě česká liga, takhle s tou světovou se nedá srovnat, tak když to vezme, že třeba fandíš Bohemce a vyrazíš do Ostravy, tak to máš stejnou vzdálenost, jako když z Prahy vyrazíš do Mnichova, viď? Tak kde strávíš radši? Na český lize nebo na kvalitnější zahraniční lize, no? Já mám v tom jasno. Asi všichni, dává to smysl. Karvina je top. Ty vole, zase dostáváme do závěru, a Vojko má svoje květy. Karvina, prostě topka. Ne, tak určitě je lepší třeba na okresní Přebor, kde si dáš pivko, klobásu, pokecáš, než na ligu tady českou. Mě tam nejvíc fakt vytáčí prostě ta zmanipulovanost, jak se tam nerozhoduje ani na hřiště, ale mimo hřiště, ale to bychom se dostali úplně do jiných témat. Takže když se nechci rozčilovat, tak nesleduju českou ligu a nesleduju politiku. Máme to stejně. Já sledujem Karvinu a politiku českou, nesledujem ale Slovensku, ano. Čiže tak. Super. Může být. Fantazie. OK. Čiže asi na dnes všetko. Takže napíšte do komentu, ako sa vám to páčilo takto v trojici s človekom, ktorý ten klub proste sleduje, stará sa o neho, nejako zjednocuje tú komunitu. My sme to nejako už zhodnotili cez fajčiarskú prestávku, že sa nám to páči, že to má dosť dobrú úroveň a tak, čiže nám sa to rozhodne páči, napíšte do komentu, ako to vidíte vy. Práže, chceš niečo k tomu povedať? Jo, jenom ja som chtěl říct, že som s tým bol hodne spokojený. Samozrejme, ono vždycky záleží na kvalite toho hosta, ale ja som bol dneska velice spokojený, že bylo to fajn, uteklo to hrozně rychle a ja třeba mám radosť, kdy... Takovýhle lidí by podle mě mělo být víc, kteří se starají o ty kluby a samozřejmě ono je to takový nevděčný, protože nevynáší ti to, víš, a tak, je to jenom taky, že máš ten klub rád, ale byl bych rád, kdyby oficiálních fanklubů v Čechách bylo mnohem, mnohem víc, než momentálně je. A snad, já si nemyslím, že bys to nějak extra jako by mělo, nebo že se to změní, nejsem jako naivní, ale kdyby náhodou někdo měl takový ambice, tak klidně nám může napsat a 100% nebudeme sdílet nějaký random stránky, že každý den mi píše nějaká stránka, abych ho sdílel na Instagramu, ale pokud to bude oficiální fanklub, který má reálně nějaký ambice pomáhat tady lidem dostávat se na fotbal do zahraničí, tak minimálně za sebe můžu říct, že 100% i přes fotbal netradičně to rádi podpoříme, tak jak jsme to teďka udělali s fanklubem Bayernu, protože je velký rozdíl, když někdo sdílí obrázky na Facebook nebo na Instagram, anebo někdo reálně něco dělá pro ty fanoušky, takže jestli máte někdo takovou ambici, my to jako určitě i rádi podpoříme, nebo nevím jak ty Volko, ale minimálně z mojej strany určitě. Určitě, já vám prezradím, že už jsem vlastně dohodnutý s Dortmundom, chalán se mi ozval, ještě mě dokonce Miro odporučil, čiže náhoda, ale Dortmund máme prakticky dohodnutý, super. Že chalán by do toho šiel, no a dále zatiaľ nemáme nikoho, ale máme kontakty na Hala Madrid, na Chelsea, na Barsu, čiže ak ich oslovíme, možno sa to k ním nedostalo ešte. Čiže myslím si, že tam by odpoveď mohla byť celkom fajn, ale uvidíme, ale určite to budeme pokračovať, verím, že sa to aj vám páčilo.
Na záver nám ešte niečo môže povedať Miro, ako sa mu tu páčilo a tak ďalej a lúčime sa asi. Tak já bych na závěr vám chtěl poděkovat za pozvání, je to vlastně poprvé moje nahrávání, co takhle nahrávám v mém rozhovoru, takže možná to nebude ode mě ještě tak kvalitní, ale bylo to všechno narychlo, jak mi napsal právě, že by rád mě pozval do pořadu, tak říkám, tak super, kdy to dáme, po novém roce se ptám a velkou. No, já bych to potřeboval na pondělí, takže ještě dneska jsem scháněl mikrák, dneska jsem instaloval programy a teď, když tu konečně všechno mám, tak jsem to právě dal tak nějak dohromady, takže ještě možná to bude mě nebude tak kvalitní výkon, jako předvádí Práža a Velko, tak mi to když tak odpusťte, ale hlavně bych jsem chtěl poděkovat klukům, protože co provádí ve fotbalu netradičně, tak to je prostě něco úžasného. Každý vlastně třetí den máte video, který sleduju, když je čas a chci poděkovat klukům jak za pozvání, tak za tu práci, kterou odvádí. To je ode mě asi všechno pro dnešek. Cool, super, tak mi taky děkujem. A nevím, Velko, chceš to nějak uzavřít, nebo máš ještě něco na závěr? Já mám ty závěry rád. No právě, protože tě odkazuju na ně. O ne, dneska budeme taky formální. Majte se velmi pěkně, všetci. Mějte se přesně tak, jak chcete. Čus. Nazdárek. Naschle.